Co to je tady? Pivo, nebo co jste se zbláznil? Tak co? Budeš povídat, nebo nebudeš? To the soul's desires, the body listens. What the flesh requires keeps the heart imprisoned. What the spirit seeks, the mind will follow. When the body speaks, all else is hollow. I'm just an angel driving blindly through this world. I'm just Velký talent, tak prosím tě, takový talent se nezahazuje. Využij toho a ukaž, co v tobě je. Za 3 týdny se bude rozhodovat o celém těm životě, tak teď do toho dej všechno. Prostě zajímáš je, no, tak prostě já nevím, tak prostě žij, už prostě konečně se rozlej. Jak prostě potkáš pár sympatických kluků, tak přece to nezahodíš, ne? Ale tak máme to. Objevili jsme něco velkého, cítím to, že je v tobě fakt hodně síly. Ještě to neumíš úplně ovládat, ale to nevadí, protože jsme na začátku a... Ahoj. Jdem.